Tak ahojte, krásné ráno všem. Tak než půjdeme na intradenní predikce, podíváme se na 4 hodinovky na BTC na pár altů, abyste zhruba věděli, co tohle ten týden sledovat, protože na těch krátkých timeframech to bude totální hnus tento týden a možná i ten příští. Tam prostě ty krátké timeframy jsou strašné teďka všude. A je úplně, jestli to je Forex nebo jestli to je krypto, je to plné výplachu a zkreslených dat a šumu. Takže sledujte dvě základní věci tohle ten týden. Trendovou rezistenci a support. A víceméně je to z toho důvodu, že vlastně BTC mělo ten ostrý, nebo BTC celkově kryptomarket měl ten dlouhý, ostrý, nechutný dump. Ale prostě toto je pořád jenom polovina dat, které potřebujeme. My potřebujeme vždycky k naší analýze akci a reakci. To znamená vlastně akce byl ten dump, 3000 nebo kolika tisícový. No a teďka, co je pro mě osobně mnohem důležitější, tak je právě ta reakce, protože my jsme teďka zamčení uprostřed nějakého klíčového rozsahu. Protože BTC je pod trendovou rezistencí a nad trendovým supportem. A to znamená, že vlastně do té doby, dokud je tady v tom segmentu, tak to bude absolutní bordel. Na těch krátkých timeframech to bude neobchodovatelné. Jo, je to z toho důvodu hlavně, že risk to reward je tady úplně prostě strašný. Tady většina trhu do toho nepůjde, protože vy nemůžete utáhnout stopku, protože vám ji vypláchnou. Jo, na těch krátkých timeframech tam není možné si definovat nějaký rozumný RNR. To znamená, vy musíte být bezpeční se stopkou. A váš target může být maximálně předchozí swing high. Takže toto je setup 1:1.5, kde máte stopku 21%. Proto ten trh, jakoby, proto tam jsou ty výplachy, protože většina trhu se drží stranou, volume je nízký a vlastně jenom nedočkavci a nějaký intradenní tradeři a skalpeři tak v tomhle tom boardu obchodujou. Já nejsem dobrý skalper, takže do toho extra nelzu. Čekám právě, co bude dál, protože BTC měl tu akci a to, že jdeme teďka jakoby do strany, tak není reakce. Reakce pro mě jsou pouze dvě. Překonání trendové rezistence, prasknutí trendového supportu. Jo, protože pokud praskne ten trendový support, tak víme zase, kam BTC sledovat a sledujeme ho potom třeba na nějaké double dno, nebo na 3600 je gap na CME futures. Takže už se s tím dá zase pracovat dál. A prostě dokud je mezi 4800 až 6000 USD, tak je to totální peklo. Takže sledujte dvě věci. 3882, což je aktuální support, a trendovou rezistenci. Takže překonání tohoto je první náznak k tomu, že bychom mohli být fakt na dně a můžeme pomalinku začít sledovat nějaké rozumné vstupy do longu. Překonání tohoto, budeme muset z longy ještě počkat. Jo, tam jakoby nic mezi prostě teďka není, protože BTC, já si nemyslím, že poletí někam na nové high, nebo že by třeba dneska zítra byl dump pod tolou. Já se obávám, že oni to tady zamknou, což je taková klasika u BTC, oni to tady prostě zamknou v rozsahu 1500 USD třeba. Ještě víc tohle to možná v rozsahu, zhruba 1250 USD. A tady to bude prostě battle. A budou tady výplachy stopek shortu, výplachy stopek longu a ten trh se nikam extra neposune, protože ten trh prostě neví, kam se má teďka posunout a většina traderů bude čekat právě na ten nějaký jasnější signál. Takže to, že jdeme do strany, z toho se nedá absolutně nic vyvodit a musíme prostě počkat. Buď to praskne rezistence nebo praskne support, nic mezi není a doporučuji se tomhle z toho vyhnout, protože tady nejde žádnému pohybu soudit žádná extra váha. Jo? Je to z toho důvodu, že víceméně tím, že to volume je tak nízké, tak většina trhu se drží stranou a je mnohem jednodušší ten trh vypláchnout. A my prostě nemůžeme žádnému pohybu tady soudit nějakou extra váhu, protože když se podíváte, tak my jsme se víceméně nehli. My se pořád pohybujeme kolem 5000. A ten trh je fakt sideways, je tady spoustu overlappingu. Jo? Já tady uvažuji třeba prioritně nějaký ABC scénář, protože tady jsou jenom dva rozumné setupy, které budou tradeři sledovat. To znamená vstup do longu zhruba kolem 4,5-4600, protože tady je stopka 10%. S tím už se dá pracovat, to už je jakž tak rozumný risk to reward, protože target je 6000, takže RNR je 3,2. Druhý setup je short, kolem 6 až 6,2, stopka nad 6500. Další setup, který má smysl. Cokoliv mezi je hrůza, protože vy, když si tady dáte nějakou úzkou stopku, znamená teďka tam vlezu a dám si stopku pod low, tak vám to vypláchnou. Pokud si dáte i lehce pod tady to předchozí low, tak vám ji stejně vypláchnou. Protože jakýkoliv rozumný RNR tady v těch sideways pohybech vám vždycky vypláchnou. Takže prostě musíme nechat, až ten trh přijde k nám. To znamená, pokud přijde nějakou rozumnou hodnotu, můžeme zvažovat třeba vstup do longu. Ale je to všechno na kratší horizont, protože dokud je BTC právě pod tou trendovou rezistencí na těch 4 hodinovkách, tak jakýkoliv pohyb up musíme brát pouze jako korektivní. To znamená, prostě pojedeme třeba ze 4,5 na maximálně 6 tisíc, zase pryč z toho. Jo. Takový nějaký
pozice na další horizont můžeme zvažovat až prostě nad tou trendovou rezistencí. Víc toho nedostaneme. Tak jenom v rychlosti úplně stejně jsou na tom alty, to znamená třeba Cardano. Kde jsem? Intraday, ne, pardon, potřebuju na 4 hodinovky. Úplně stejně, jo. Taky tady nějaká reakce je, ale to je zase, my nevíme, jestli to je jenom zavírání shortů, nebo jestli opravdu někdo nakupuje. Tam, dokud není překonaná aspoň ta první trendová rezistence, aspoň tahle prostě, tak ten trh neví, kam má jít. Takže první bulls náznak až na tohletou trendovou rezistenci a tohle to vlastně, když se nakreslíte stopku, nebo stopku, řekněme, nějaký invariation level a trendovou rezistenci, dokud je to mezi tím, tak se držte stranou a užívejte si volna, studujte, učte se, pilujte strategie, ale nelezte do toho, protože to nemá smysl. Jo, to je moc, moc velká divočina tohle to. I Ethereum taky, pod trendovkou stále. Dobré je, že u těch altů ta trendovka je zhruba do 2-3 dní by se mohl rozhodnout, ale můžu to klidně potáhnout do konce týdne, protože můžu jít zase k ní, pak zase konsolidace, takže ta trendovka myslím si, že do 20. nejpozději, 19. do 19. by se mohlo rozhodnout, co se bude dít dál. Zatím, já nevím, nejsou bullish ani bearish, protože prostě takhle, jsem nakloněný k bulls, protože jsme na tom dlouhém trendovém supportu na jednodenním grafu. Takže věřím víc bulls než bears, ale prostě dokud nepřekonáme tu trendovku, tak mi za to nestojí absolutně za to do toho vstupovat nebo na základě nějakého svého jakoby zaujetí teď jít třeba do longu. Jo, tam, dokud nevidím důkaz, tak prostě do toho nejdu. Fakt to nemá smysl. Držte se stranou, sledujte trendovku a případně to předchozí low. Jedno z toho brzy praskne a je úplně jedno, co praskne. Cokoliv praskne, tak nám ukáže zase další jakoby data a můžeme z toho vyvodit další závěry, přesnější predikce a nachystat setupy. Zatím takto a uvidíme se u Intra za chvilku. Ahojte.